Konečně to budu mít opravený. Přišel pravý mechanik. Naše mikrínka. Podíváme se z druhé strany na to. No, to možná bude ono. No, uvidíme. No. Taky si asi neví rady, Maťátko. Taky nevím, musí ještě voňucháčkovat kousek dál. Tak co, Micinko, kde to bude? Tam to bude. Aha, takže by tohle toto bylo? No nevíme. A to bude až vzadu, musíme. A nebo já nevím. Tak já, víte co? Dejte mi pokoj, spravte si to.